Tutaj tankodrom. Tamhle vedle Humprecht. A tutaj něco o horolezecké stěně psáno. Takže jasný, že jdeme jezdit na kajaku. Přátelé, dobrý časování máme. Dneska máme pro sebe, ale jakože úplně loutu pro sebe. Takhle uvidíme, jak dlouho nám to vydrží. Ale zatím to tak je. No a já, než se teda vrhnu na nějaké lezení, tak si zkusím, jak jsem na to dneska schválně. Se Svalohorem. Víte, co to je Svalohor? Přeložte si to do angličtiny. A nebo sledujte. To je Svalohor. To je druhý Svalohor. To je čtvrtý. Ještě pátý by to chtělo. A stačí. Dobrý, ne? Na dětka. Jdeme jíst. Je tady spousta novinek. To už jste viděli minule, že tady v podstatě celá tahle stěna byla rozkopaná. Takže krom zelený, to je původní, pokud jsem někde část ještě nezmínila, a všechno ostatní nový. Tady bílá. Tady je označená, ale bude nějaká 6, 5C možná. Pak tahle modrá. Tak ještě nemá stupeň a fialová. To bude jednodušší. Modrá taky nebude těžká. Ta bílá. To bude trochu hoříšek. No a tady máme zelená a oranžová žlutá. Všechno nově. Čau, Láďo, au! Zkusit byl první z novinek, což bude tady ta fialová věc. Není to označený, ale abych to typoval něco přes 5, no 5A, 5B. Uvidíme po cestě. Takhle ze spoda to vypadá neškodně. Když teda někteří by nesouhlasili. Jinak po tom bouldrování minulým, jestli jste věděli. Ty krásu, já jsem tak zdevastovaný. Já jsem v životě neměl takhle namořený předloktí, jak mám teď. A to už jsem teď, jak dlouho? No, 2 dny po. Předloktí a břišáky mě strašně bolí, jak jsem les ty stropy, ne? Jsem pořád zatnutý. Mě překvapilo docela. Tak, pojď sem. Jo, takhle. Tak, máš mě? Takže jdu. Na které moje výmluva na zlámanou haxnu je pořád platná. Pořád to bolí a nevím, jestli to přejde ještě v tomhle životě vůbec. Jako srostlý už to asi je, ale vím o tom, no. Hodně o tom vím.
Jsem se já připoutal teď. Takhle. Zpátky. Takový nepříjemnější. Teď se mě pokusila křeč do hamstringu. Nechci křečka. Dobré. Taková gymnastická cesta. Já jsem zapomněl, že nejsem, že není nataženo. Jak ty první dvě byly nacvaklý, tak mi to nedocvaklo. Že mám nenacvaklo. Tady za ní? Dobře, no. To mi tam k čemu dáme ten chyt. Tady ten jsem použil, tam to nevím k čemu je. Tak, ještě vedle. Sedám. Jo, a vycvakám. Nožička bolí. Jeden těžší krok tam je. Jinak je to poměrně jednoduchý. 5Ačko bych tomu dal tam v tom jednom místě. Bčko třeba. Ale kulový tomu rozumím. Jo. Ládík se nám poblil. Když se nám jednou neposere, tak se nám aspoň poblinká tráva. Tak, kopneme tam latéčko. Jak mi řekla nedávno paní na pumpě, pořádný chlapský pití, vanilkový. A půjdu zkusit další novinku. Sušenku si taky musím dát. Tak, to je můj dnešní oběd. Předkrm a oběd. Zůstáváme na stejném sloupu, ale teď půjdu modrou. Opět takhle na pohled si myslím, že by mohla být jednoduchá. Dobře, OK, beru zpět. Koukám, že nahoře už tam jsou takové mini chýtky. Taková ta místní, nevím, jestli je to vlastně jinde stejný nebo jinak. Klasika, že dole to je poměrně jednoduchý, velký chyty, velký kapsy. A pak, když už toho člověk má dost po prvních 5 metrech, tak najednou přijdou takový mikrochyty, kde potřebuješ sílu, kterou si vydal po cestě k nim. Tak co, pane Vídy, můžu? Tak já jdu. Já jsem mluvil o velkých chytech, ale už tady ze startu nejsou nic moc.
Pravá noha. Bolí, bolí. Ale to bude těžká cesta. Mám takový pocit. Aha. Tak tohle nejsou úplně chyty. No tak tohle bude 6 určitě. Ty kráso. No. Myslím, že půjdu. Tyjo, co to je? To není nic. No, tak tam mi přišla neškodná ze spoda. Omyl. Je úplně škodná. A rozbila mi haxnu. Ajajajajaj. Takže, jak to uděláme? Spíš každý. Asi jo. Tak a byl jsem tady. Teď jdu oběma do jednoho. Jasně. Tak ten je celkem dobrý. Co je tohle? Ne. Ty kráso. Tak to nevím teda. Jo, dobrý. Ty brďo. Čeho já se tady držím? Neklouzej. Kluci, neštěkejte, lekám se, padám. Jo. Tak to se musím pochválit. Škoda, že tady nejste se mnou, nevidíte. Tady ty mikrochytky. No, tady to na půl článku. To je na celý článek. Půl článku. Celý článek. Pěkný. Šel bych dolů. Ale fakt jsem si ze spoda říkal, to bude zadáčo. To bude jednodušší než fialová. To si zkus. Chtěl jsem dát další novinku, což je nějaký 6Bčko, který teda, když se na to koukám, tak bezpečně vím, že nevylezu, ale aspoň bych chtěl zkusit, kam až se dostanu. Ale když už tam natažený, tak si tady zkusím ještě 6Ačko, který už jsem les, který už jsem i vylez, ale ještě ne čistě, na jeden zátah. Tak uvidíme, jestli je dneska ten den. Takže jdu. Ty kráso. To bude slyšet, si myslím, jak mi křuplo. Ty krávo. Utrhl jsem si rameno. Takže už nemám ani jednu nohu. Tady mám štěnici, takže vyřazený je prst. Obě předloktí vlastně mám mrtvý. A už nemám ani rameno. Já jsem jak ten ze žavých výstřelů, jak mi jazyk z baseta. Nebo takhle nejsem, já bych teprve potřeboval rekonstrukci. Tak, jak to bylo? Jak to asi bylo? Já myslím, že jinak. Tady z toho se vždycky vracím. Až na druhý pokus. To není nějaký překopaná. Já totiž vůbec nevím.
Tak znovu. Aha, tak ale dolů, drž. Jo, na to vždycky zapomenu. To se střihne. Teď začínám. Jdu. Já teda nevím, jestli mi pomůže úplně. Super. Asi ho nechci. Prostě tak. Uklouzlo mi to. Dolů. Jsem si natáhl něco ve stehnu. Jdu. Ty vole, co je? Můžeš mi sundat? Bych tam ty ruce prohodil, stoupnu si bokem víc. Jdu. Přicházejí lidi, rychle. Rychle se jdu zostudit, než přijdou. A když to je stejně to na těch internetech. Tak. Tady ty prsty už mají dost. Jsou pokročilý finty. No výborně. Můžeme začít. Akorát už jsem ruce v háji. Co? Já jsem na špatném laně. Do prdele. Já jsem na blbém laně. Střih. Střih. Jsem tady, jsem na správném laně. A možná spadnu. Ona přece jenom možná bude předělaná. Jako necítím se tady, že bych tady už někdy byl. Tady byl nějaký krok, který je hrozně jednoduchý, když ho udělám správně. Ale jak to bylo? Takhle to nebylo. Nepomáhá. Drž. No jasně, já musím levou rukou na tohle. A já jsem byl... Já nevím, jak jsem tady velkou. Ale kousek mi povol. Ty vole, nevím. Takhle jsem šel. Takhle. Tady něco je někde? Jo. A úplně jsem nějak odsaď. Ty vole, já si musím vyskočit. A to se mi vůbec nechce. Drž! To nepůjde tak, jak jsem to myslel. Co takhle?
Ne. No, to byl výkon. To vydá na samostatný film, ne, tahle cesta. Tak pro tu srandu jdu zkusit ještě jednu novinku, což je tahle ta bílá věc. Mělo by to být, ale není. No, to bude tak 15G, ty vole. Asi budu muset odšvindlovat hned první chyt, protože na ně prostě nedošáhnu a ty vole, jako, asi bych tam vyskočil, ale nechci se odvařit. A když jsem to tak jako nakoukával a v duchu jsem to les, tak jsem se zastavil. No, uvidíte. Tak. Jistí mě. Teď mi louplo v kolenu. Opět další út v háji. Takhle nějak jsem si to představoval, že se dostanu sem. Bych se potřeboval přemágovat, ale jo, dobrý. To je můj oblíbený chyt tady ty půl měsíce. Ty mi jdou. No, tak to definitivně ne. Nevím, kdo to dneska psal na těch internetech, že odpočinek je pro sraby. Jdu tady zase dodělat nedodělávku. Hlavně na mě křiďě se mám cvakat. Víte, jak to mám, když to je taky částečně natažený. Vždycky lezu a zapomínám, že musím docvakat zbytek. Fakt, že takovouhle výšku jsem nechtěl. No. Už je vyzkoušený. Au. Buď ráda, že jsi neudržela. Buď ráda, že jsi neudržela. Tak by si teprve užila. No, teď mi nezasekni hlavně. To bylo nepříjemný. To ještě bude nepříjemný, koukám. Ty krásný. Já zase bych měl půl metru vejš a víc. Tak teď jsem si ukák. Jako nechce se vám skákat v téhle výšce do něčeho a nevědět do čeho. Jestli tam je chyt nebo ne. Chce si dát znovu?
Mágo. Mágo. Kde má otvor? Pojď mi to zkontrolovat. No zavři, nebo dobře. Co máme si palma? Jsem co to vlastně, už mě zase ženou nahoru. A nezapomeň cvakat. Mě to opravdu bolí. Máš mě. Jdu. Už mi odumírá předlokčí. Bolí. Jdu. Já to rovnou vyběhnu. Já to ještě vyběhnu. Můžu? Už jsem si nakopla koleno. Au, řežeš mě do ruky. No, já se cvaknu. Takhle předpisově pěkně ve výšce pasu. Jsou hrozný chyty tady. To je označení jako 5.
Ačko, mám pocit. Takže jako mělo by to být primitivní, ale, ale není. Mě baví tahle cesta. Teď se necelkám předpisově, teď jsem si nevšiml presky jenom. No, buď ve střehu. Ty kráso, dober. Cože tam píše? Opět Ačko? To je blbost. Pokračuju. Stihnu to nebo ne? Dober. Asi už jsem unavený. Já ji lezu teprve po druhý teda, ale poprvé jsem vylez až k poslední tý. No, až ke slaňáku prostě. Tam jsem zašvindloval a chytnul jsem se tady ty žlutý, nebo ty fosforový, nebo jaká to je. Dneska buď to není ten den, nebo už jsem dneska les hodně. Tak, jdu se pokoušet. To je krása. Mám ho. Tak tu tady černý převis si natáhnu. Kolik to je? 5A píšou, no. To je vlastně stejná obtížnost, jako dáme to předtím. Což není teda. To bonzuješ ty. Práskači. To není černá. Povídej. Ty jsi si nevyzvednul výhnu. Au. Mám taky nějaký blbý pocit tady. A už se nemůžu. To nemám rád, tady ten poslední krok. Dober. Jdu? Bych si udělal plešku. Protože se taky bojím, tak si musím dělat srandu.
Druhá varianta, že se rozbrečím a to se mi nechce. Přestávka. Čuráníčko, takáníčko. Ne moje. Pejsku. Že jsme vzali ty pesky, viď? Na ven. Není tam nataženo náhodou. Pojďme se podívat, přátelé, jestli není natažená venkovní zeď. Hele, vidím odsaď, že není. Škoda, no, šlo by to. Já na ně myslel teda, na pesky, že máme vzít. Jsme si říkali minule, že vezmeme příště pesky a půjdeme se tady zalíst na venkovní zeď. Ale předpověď nebyla úplně vlídná. Dobrý, vážně se šel prát. Nebyla úplně vlídná, ale nakonec je krásně. Takhle je mi fajn. Škoda. No tak oni by tady nějaký byli na půjčení určitě, ale to asi nemá cenu teď. Už budeme končit spíš každou chvíli. Jsou takové ty šaolínský kůly, ne? Jak se po nich chodí. Hotovo. Spíš než vyvenčeno máme napaseno. To nejsou psy, to jsou ovce. Normálně vyžrali půlku louky. Ani nevím, jestli se při lezení říká poslední cesta. Protože třeba na kole se to prý neříká, že to nosí smůlu. Nikdy mi to smůla nepřinesla. Nevím, jestli při lezení můžu říkat poslední cesta. Ale bude poslední. Minimálně poslední natočená. Převis, oranžová, kolik? 5B. Ne, 5 ne. Tak já mohu. I když už nemohu. Je to tak opocený vždycky ten chyt. Je vždycky hrozně opocený tady ten. Ale jako jsem úplně slizký. Něco pramení z té zdi. Je to taky potrubí. No tak přátelé, to je všechno. Máme to za sebou. Trochu mě mrzí, že jsme nevyzkoušeli všechny ty novinky, ale nebyly tak jednoduchý, jak jsem si myslel a už by na to nezbyly síly. A krom toho potvrdila se mi moje teorie. Bavili jsme se tady s zastavitelem a probírali jsme jednu z těch tras, z takových těch, kde jsem zjistil, že nemám šanci a on tak to kouká a říká, no, jsem to stavil a nějak jsem u toho nepřemýšlel. Tak to mi přišlo jako, že tím je to vysvětleno. Ale jestli jste si to užili spolu jako já, tak jste to užili skvěle. Mějte se, uvidíme se u něčeho dalšího. Čus!